Maria, to už je tolik. Zdravás, Maria. Jak pak ses vyspal, Petronelku? Špatně. Včera byl u svatýho Silvestra nácvik na Silvestra. Vedu tady Boříčkovou na přeskoušení. Aspoň jména svatý rodiny, ale honem. Maria Josef, já si teď nevzpomenu. To bych uznal. Jestli chceš všechno vědět, tak prosím. Jablko ze stromu poznání. Prej. Pokušiteli pekelna. Jestli tady to jablko nebude do rána, tak z vás udělám hvězdnou mlhovinu. Mlhovinu ne! Vypadám jak koza. Mikuláše nikdy nikdo neviděl. Ale kozu jo. Vy si všechny myslíte, že vám budou lítat pečený holuby do huby. To se mylíte! Mizero! Zas tyhle uplítačky! Kde teď to jabko budem hledat? To nech na mě. Ale vždyť nemám ani čerta a anděla. Ale důležitý je Mikuláš. Ty potřebuješ čerta a anděla. A my zas potřebujeme to jablíčko. Nemej si uši, nezdraví. Nafukuje žáby. Prdí ve škole, prdí v kostele, suma sumárum, zralej pro peklo. Odnes. Co s těma drzounama budeme dělat? Vysvětlíme pánům, jak se věci mají. Utíkat. Stůjte! Chvíli anděl páně zpívá Gloria. Co pak to má být, že mi oči svítí planou jako hvězda zářivá? Daj trlící! Neplece do toho, ty slepice vopelichaná! Dovol, já jsem anděl páně! Věc mi tady po mně, je na čerty. Na anděli! Na čerty! Na anděli! Sadíme se. Klidně! To je fraška! Zavřít na 48 hodin! Ježíši Kriste! Ano, tati? Ne, ty Ježíšku, ne. Nech mě! A teď tě pošlu na pravdu boží. Andělská nebeská je po čertech hezká, jak je krásná, ani netuší. Celý peklo tleská, slyším hejkat meska, rád bych se jí mrknul na duši.